15 minut, mám na to se tam dostat. Jinak krásný dobrý den. Máme úžasné úterý a 4 hodiny spánku. Ale jeden den to nevadí. Tak si to furt říkám a je to pravda, že když se to potom dožene, tak jeden den jde v pohodě. Ale vždycky to ráno, to jo, stojí za to. A přitom máme tak krásný den. Teďka valím na univerzitu. Máme teďka vlastně Business Idea Development. A kdyby to někoho zajímalo, to studium je koncipovaný jako, řekněme, jako projektový studium v angličtině. Takže když tam přijdete poprvé, tak se jako zjistíte, že celý ten obor vlastně je zaměřený na to, abyste v průběhu toho studia rádoby něco dělali, jo? Nějaký projekt, na kterým potom všechny ty jednotlivé lekce a přednášky a cvika, všechno to, tak vlastně jako by vás mělo směřovat v rámci nějakého vývoje toho vašeho vlastního projektu, který ani není žádný fiktivní projekt, ale normálně v rámci toho studia, tak se zakládají družstva, které se tak takovým, teda sice zvláštním způsobem, ale aspoň dělají něco, tak založí prostě družstvo, rozdělí se to na skupinky a ty děcka se snaží jako real time podnikat v průběhu toho studia. A samozřejmě ten, kdo to myslí fakt jako vážně, tak například se stane potom to, že si z toho udělají vlastně jako nějaký SROčko a už se potom jako odtrhnou. A nebo naopak jako zůstanou v tom družstvu a hrajou si, jo. Což je strašně fajn, protože když člověk má naskočit do procesu podnikání, tak je to celkem dost scary na začátku. Hlavně když děláte něco právě třeba typu event a neděláte jako věc, která není tak náročná na rozjetí, jakože když třeba někomu prostě uděláte web, tak to prostě není tak strašně jako velký díl, no. Tak když se mě nepovede, tak jako mě ten porez nezaplatí jako pár tisíc, ale není to tak, že než nemáte takový obrovský risk jako v rámci toho, když uspořádáte event za 250 000 a teďka se vám to má vrátit. No a právě to je strašně fajn, že kdyby jako že ten člověk si to může vyzkoušet v rámci toho studia, řekněme takhle jako na nečisto, a potom do toho může případně skočit, když mu to vyjde. Na jednu stranu velký shoutout jako tomu nápadu a vlastně Robertovi Zichovi, který je strašný jako frajer, že v rámci toho českého školství jako je schopný prosazovat nějaký takovýhle změny, protože to není úplně prostě klasický styl studia. Zase na druhou stranu má to samozřejmě i svoje mouchy, takže když člověk tam dělá například něco, co fakt jako už nějak funguje, tak je to vlastně velký problém a je to spíš o tom, jako, že by se měl potom oddělit a tam jako se tváří, že existuje, protože to je takové trochu nedomyšlené, no. Ta práce s těmi vlastníma projektama jako na nějaký vyšší úrovni tam není zas tak dobrá, protože tam je prostě hromada studentů, každý dělá nějaký projekt. Nechci říct, že na vás není čas, je to spíš o tom, jako, jak moc to ten člověk iniciuje. Ale zase na druhou stranu jako ta přidaná hodnota v rámci toho, když člověk má rozjetý nějaký projekt, už tam není zase tak velká, protože je to furt vlastně jako kecání o, řekněme, věcech, které nejsou ty hlavní, když člověk jako rozjíždí úplně nějakou malou firmičku, jo. My tam bereme hodně věci, které jsou sice fajn vědět, umět a třeba jako se na ně v průběhu toho podnikání jako na ně myslet, zaměřit se na ně a tak, ale z drtivé většiny části, když člověk něco rozjede, tak prostě to rozjede sám a nemá kapacitu na to promýšlet každý detail toho podnikání a dělat miliardu excelových tabulek, analýz trhu a tak, protože to by jako nezaplatil, to by prostě člověk se prostě musí jako v průběhu toho nějak živit, nějak jako fungovat. Takže
vlastně by tam byl strašně velká jako doba, než člověk by začal reálně vydělávat, kdyby se to dělalo podle toho, jak nás to učí na té vysoké škole, jakože správně. A za další, jako člověk, za mě by člověk neměl stříštit jako pozornost na 1000 různých věcí v průběhu toho podnikání na začátku. Měl by se zaměřit na ten produkt, na ty zákazníky, hodně řešit tohle, najít si člověka na to, aby měl teda v pořádku prostě peníze a daně, takže nějakou dobrou účetní, aby tam nebyl žádný průser, ale v konečném důsledku jako všechny takové ty drobnosti, tak je super řešit, ale je super je řešit až po tom, co máte prostě odstartovanou tu firmu v nějakým jako normálním měřítku, takže už to pro vás je potom dolazování much, ale není to nějaký jako existenční boj, jo. Když tak mi napište do komentu, jestli taky studujete, případně co studujete a případně jestli se vám tady ten koncept líbí, protože by mě zajímalo, jak už se na to dívají třeba i studenti, jakože který studujou jinde, protože na papíře mě to takhle znělo strašně hezky a myslím si, že pro většinu studentů nejenom na papíře to zní takhle hezky, jo. Takže jako vím kluky třeba, který makají na apce, kteří byli na fitu, nebo teďka už byli na fitu, tak že třeba jako tam to bylo drsný, zatímco tady, když člověk jako má takový nějaký zdravý selský rozum a není úplně nejlínější osoba na světě, tak je to jako celkem fajn studium i v rámci toho, že člověk se může věnovat v průběhu toho i nějaký činnosti, která vám vydělá i nějakou kačku a nejste za to úplně jako trestaní, protože to reálně ty profesory i jako, když teda jako o tom umíte mluvit, tak je to i zajímá. Máme problém. Už po třetí jsem přišel na cviko a to cviko nebylo. Všechny vysoké školy, které jsem zatím absolvoval nějakým způsobem, tak měly hrozný rezervační systémy a VUTčko má sice z nich asi nejlepší, ale rozhodně bych jsem to neoznačil za dobrý systém, protože je to rozlítaný na všech různých, něco vám přijde na mail, něco vám přijde do aplikace, něco vám přijde někam jinam. Takže tahleta vlastně stávačka ranní byla úplně k ničemu a za 3/4 hodiny začíná nějaký bootcamp, který je na Zelňáku. Je to o tom, že VUTčko chce mít nějaký prostě potkávací prostor pro lidi, kteří dělají projekty pod VUTčkem, co jsem to tak pochopil. Je to na Zelňáku taková ta velká zastřešená tržnice. Tak se tam asi pojedeme podívat, zjistím, co se tam děje, protože nikde není napsaný teda, jestli je nebo není to povinný. A zase na druhou stranu, když jsem teďka 2krát nebyl, tak bych se trochu rád zorientoval, co se vlastně v té škole děje, aby to nedopadlo, takže budu úplně mimo a potom Bůh ví, co by se stalo. Takže tam pojedeme a rovnou si tam někde zašiju, dám si kafe a vyřeším věci, které budou potřeba. Hlavně už teďka za chviličku, už mám 2 dny zpoždění s odevzdáním papíru pro paní účetní, takže by se mi taky mohlo jako naposílat všechny ty úžasné registrace a lístky, za který vám teda moc děkujeme, že si už registrujete a kupujete lístky na úžasné PCA závody. Takže tak, jde se na věc. Tak ti na to může povídat Čech, tak si... Co bys tady prosím tě kouřil? Však to sa poví, vytopit. Tady česky sa musí, lebo prostě Češi nerozumia. A je, že bys to tady vykouřil celý. To poví Čech prostě, průměrný Čech poví prostě víc tady jako. Ale tak nemáte to topení. Však to, ne, my nemáme topení, máme jako... Ale my máme, že kúrenie. Však kúrenie, to povím vykúriť. Tady toto místo tady vykúriť. A Čech prostě už vidíš, už má na mysli úplně od věci. Co se týče vůbec celého toho dneška, tak
Dozvíte se tady, proč tady jsme, co tady s tím VOT chce dělat, co vlastně chce po nás, co my jsme schopni mu nabídnout. To by bylo v té první části, ve smyslu jakýsi prezentace. Pak bude prostor na vaše otázky, upřesníme zadání pro dnešek, bude čas na nějaký field research a celý bychom to měli završit prezentací vašich návrhů. Tak jsem se teda na výuku vykašlal tak trochu. A teďka tu za A jako obědvám a za další zkouším tady pro vás stříhat právě ten vlogísek a uvidíme jako, jak to vlastně celý bude. Mám takový plán a o tom plánu vám asi řeknu potom, až se objevím zase doma, protože bych jsem k tomu chtěl udělat jako muziku na míru, jo. Ale uvidíme, jak na to bude čas, no. Teďka, jak dojím, tak začnu dělat zase další e-maily, protože toho je strašně jako moc teďka, ale zase, když už jsem dal předsevzetí, že vám tady budu točit, tak jsem se do toho trošičku dostal, tak uvidíme. Každopádně vidíme se nejspíš v kanclu. Tohle bylo úspěšný. Prakticky celý den jsem zavřený tady v 6. věty v kavárně. Ale došla mi jedna celkem jako důležitá věc. My máme nemálo jako předplatících na různých jako platformách, ať už u klientů, tak třeba teďka se snažíme o to i na Geospace klubu. Ale fakturačně to funguje tak, že teďka u nás na klubu vystavujeme jednotlivé faktury každému člověku, zvlášť který zároveň fakturujeme do našeho vlastního účetnictví. Což, když dám do kontextu, že každá ta faktura, řekněme, tak může stát třeba 20 nebo 15 korun prostě za to, že to paní účetní zaúčtuje. Ale oni ty platby jsou jako malý v rámci prostě nějaký stovky, tak je to vlastně dost blbý, protože nám takhle jako strašně moc jako peněz vlastně jde prostě kanálem pryč, protože my prostě platíme neuvěřitelné pálky za tu administrativu, za to, že to prostě musíme každý ten jednotlivý doklad zaúčtovat. Takže jsem se díval úplně náhodou na to, co mě vlastně poslalo Hero, když jsem si kdysi předplatil tady prostě jednoho tvůrce. A vlastně mě přišla automaticky vygenerovaná účtenka, ale oni určitě si do svého nějakého prostě systému tuhletu účtenku ne, že neevidují, ona je tam uložená, ale nepoužívají ji v účetnictví, ale mají to udělají prostě přehled, kde vidějí kompletní jako součet těch plateb, ale mají to prostě v nějaký tabulce, kterou používají jako podklad. A následně teda v případě, když to po nich někdo vyžaduje, tak to vytáhnou, stáhnou si to. Ale nebudeme muset to řešit tím způsobem, že bude se jako vydávat každý jednotlivý doklad na každé předplatné za prostě pár kaček. A tím pádem to bude daleko jako levnější, takže teďka mám radost z toho, že mě to teďka nějak napadlo, jenom to budu muset teďka prokonzultovat, jak s paní účetní, tak jako s daňovým poradcem, nebo obecně finančním poradcem, protože tohle by mělo být jako dobrý. Kolik máme baterky? Máme 65% baterie. A to natáčím už na tom 2 dny, ta 6700 je úplně úžasná. Jako to je nejlepší foťák na světě. Fakt. Jakože za ty prachy, ty vole, tady, jak jako teďka budu ty pič. Tak dobrý. Tady zaparkoval jak totální kokot borec. No, tak co nás čeká po tomhle produktivním okénku, kdy jsme asi vyřešili jednu zásadní věc, tak bychom měli jet do fitka, což je úplně ideální, protože je krásných 16 hodin, takže tam bude totálně plno, nebude se tam vůbec dát cvičit a potom jsem domluvený s našima, že se po dlouhé době u nich stavím, protože jsem se u nich nestavil už
dobrý, tak měsíc si myslím, možná i 2, fakt jako dlouho už. Nevím teda úplně, jak to nakombinovat, protože teďka, když pojedu cvičit, tak se tam zdržím tak 2 hodiny kvůli tomu, že budu furt jenom na všechno čekat. A nebo dám nějaký nebo něco takového, jako nějaký trénink, který bude takový, jako že půjde dát odjet záda v kalistenické zóně třeba. Tam by nemusel být problém. Takže si nastavím vlastně nějaký nový tréninkový plán a ideálně bych si ho dal už do Gymspace appky. Testování bude probíhat už vlastně na konci tohohle měsíce. Respektive na konci tohohle měsíce uzavřeme tu jako hardcore programátorskou část, nebo ten surovej prostě, to surový programování, kde to ještě není fakt jako vůbec učesaný, udělaný tak. A potom vlastně na konci měsíce to půjde už na testování, na platformy. Já si to stáhnu a budu to testovat, budu dolazovat chybky společně prostě s klukama. Takže uvidíme, jak celý půjde, já doufám, že to bude dobrý. A těším se na to, že to otestuju přímo na svém tréninku, protože reálně celý koncept té appky jsem vymýšlel v průběhu tréninku, když jsem měl svůj Notion dokument, cvičební plán. A na tom Notionu jsem měl prostě krásně udělaný jako systém svého workoutu. A vlastně že byla jedna věc, nebo ta aplikace byla vlastně z toho vychází, jo? Takže by to mělo jako fungovat dobře. Ale dokud to člověk neskusí, tak neví, jo? Takže teďka to musíme nějak jako za těch 14 dní společně otestovat, na to se taky těším. Bude dobrý, bude hodně dobrý. Tak už víte, jak to dopadlo. Akorát, že vůbec. Máme totiž krásnou a úžasnou středu. Já celý včerejší odpoledne a večer teda nakonec skončil u našich. A teďka jedeme dále